Čau, jsme teď v Žitné ulici číslo 11 u Fujiho, vietnamská restaurace, mimochodem výborný jídla. A za chvíli tady Ben Kristoval zažije to asi nejhustějšího, co kdy zažil. Takže určitě se přijďte sem kouknout i vy. Čau, Bene. Také cestu. Ahoj. Tak jak to jde, jak se máš? Ale to skvěle teďka. Makám na několika věcech zároveň. Takže spíš jak to znáš, taky ty čínský kýpky, co dělají v talíře, takhle si no, no, palace. Tak já jako kouzelník musím, ty to znám. Taky? No, takhle, to mám bez těch tyček, no, jenom lítej. Ne, tak jakože takhle nějak se připadám, jakože opravdu dělám všechno lípy najednou dohromady, teďka vypouštíme album, do toho děláme nějaký virály, prostě šílení. Takže mega věcí. Já bych potřeboval pivo, že můžu? Jo. Dankeschön. A ty to máš pivem jak? Piješ, nepiješ? Jo, piju. Piješ. Jinak by bylo tím, ale že jsem se asi před rokem hodně ve školy. To školení s médiama má tady ten vliv, že to jako opraví a ještě to jako dodá, že jako pije, ale nemoc, že to tak jako vrátí. Co si budeme povídat? Já jsem Dankeschön, no teda úžasný, no to je pěna jak bacon. Tak prosím tě, úplně jednoduchá věc. Nahoře je pěna, to vznikne vždycky, když to pivo natočíš, jo? Mm-hmm. Ale co je úžasná a ještě úžasnější věc, kontroluj mi prosím tě teď ruce, jsou v pořádku. Nic na nich není. Yeah. Čistý, no. Dobrý, stačí. A teď se dobře dívej. Zkusíme něco úplně nemožného. Dobře se dívej na ten střed, jo? Tady na ten střed. Tam na střed. No na ten střed, tady. Tady doprostřed toho piva. Okay. A dívej se, co se s tím pivem začne dít. Vidíš to? Teď máme slad, nebo jak se tomu říká? Já to vůbec ne. To je zvláštní, ale co je ještě úžasnější? Ne, prosím, ne. Já to už není, to je úplně nejlepší. Když se budeš ty chvíli dívat, necháme tomu stát. Jedná odspoda, no, nechce se tomu. Hej, já už to vidím. Už to jde odspoda, no. Nebudem to zdržovat, na to nemáme čas. Počkej, já tady přeliju takhle. Sem. Jo. Tak. Ty jsi říkal, že jsi na tom snowboardu. Když padá sníh, tak mrzne. A když mrzne, tak se děje co? Mrzne voda, jo. Hele, budeme pokračovat, jo? Použiju obě, nemám rukávy, nemám nic, hele. Ne, kámo, prostě už. To už nedělej. Do ne. Rozumíš, to je, vole, dobrý na to, když máš léto a jaro, teď už tam skoro je, tak si takhle žáneš do vody, ty kouzíš let, nahodíš si ho prostě na těch drinků, zaleješ vodou, napiješ se. Jsi v pohodě. Dejchej. Ale můžeš si to zkusit, je to jednoduchý. Mluví se? Pomalu. Pomalinku a fakt jenom pomalinku na množstvu ruku. Ne. A teď to pomalu otoč. Já to bude taky hovno, že jsi to viděl. No a tady je dobře, že Ben dělá muziku a rádě kouzlí. Já jsem fakt doufal, já jsem jako vyšel tak jako, že hodně se snažím věci jako prokouknout a takhle a studoval jsem opravdu tvé ruce celou dobu. A tohle to mě opravdu tvé deptá, já to nesnáším, když něčemu nerozumím. Já si myslím, že to je fakt idiot tohle ten člověk.